Kiosek. Proč jsi nejel tam, Srabe? Vexo Trail. Tak mi to můžeš Jiříku ukázat. Tohle je stoupací. No, pojďme taky. Tady nahoru. Tady je 30, to je ten jumpline. To si asi až pak díl. To by začal modrej, červený, tady s tou myškou, tady se podíváš, tady taková stoudí lanovka, taková lavka se skalkou a může se pak propojit na DHčko, dojezd to, tady teď to fakt nevím. Já jsem říkal, že musím jít do toho šniclu. Hergot šniclu. Tak asi to mají možná tady odsaď, nevím. No, tam pojedeme. A jinak, abys věděl, tak chtěl bych mít všechny odfajfnutý, takže já pojedu i tu zelenou, minimálně jednou. Dětská to je, ale ať mám fajfku, tak já pojedu i tu zelenou. A pokračovat tady nějak. A tam jezdí autobus, jo? Shuttle, no, transit, jezdí semka. Teď možná, jestli to mají posunutý, teda promiň, jezdili jenom semka. A teď jestli mají ten nový jump line tady, tak asi to natáhli i tady vejš. Tady to infikovaný je gravelka. To víš nahoře tu gravelku. No a pak jsem vždycky chtěl nahoru na ten Dubu, úplně 1743, ale tady šlapeš, je takový pěkný horský přírodní trail, ale to je to tam tak to je tak koupit si jenom jednu výjezd lanovkou, ne? A pak to vyjet nahoru. Nebo jenom tiket a jezdit tam potom, ale zase kvůli, oni říkají, že je dobrý ten nahoře, ten druhů, ale kvůli tomu se škrábat takovou jako štrek, tak nevím. Tak mi to ukaž na tu lopatu. A je to vysoko, já tu mám v kalotech. Tak je to dobrý. Je nějaký bývalý jezdec. Ale jako ve svým principu to je stejný jak na tom pekláku, to tam dává, no. To ještě je znova? Tam žádná fronta, si myslím, že to je rozhodně. Tak to rozhodně. Jo? Vypadá, že příští týden tady budou zasněžovat. Tady z těch přejezdů mám úplně obavu, že vyháknu řídítka. Tady míníme skalku, to byla v MT Bikerovi. To se asi skáče, ne? Tady je značka, když spadneš, tak uhni. Vedle nás je nějaká enduro, paní na houbách. A finální výjezd s vypouštěním kola. Maximálně spadne dny. Zvládl jsem to ve spádu. Dobrý. Jsem dobrý. Jsem to vyhodil pěkně. No vidíš. Tak jo, takže spolu tady tam, jo. Všecko je to bez best. Zase naše pískací mánička. Mě by tak mě pozná. Ale zatím dobrý. Pojedu tady nebo tady. Aha. Single trail. Jsou tady doleva. Ty to nějak utáhli. To je nějaký unavený. Přesně. Tam je pauza, tam to zase kříží, můžeš na ten single trail takhle pod to, anebo to podjedeš až níž. Jak se varí ty mraky, to je dobrý. Azura. Azura. Ready? Jo. Líbí se mi, že to nemají rolety, jako. Jo, a tady vlastně podjedeme pod to, pojedeme lanovku, no. Go.
To už jsou skoro volrajdy ty klopenky, to je mazec. To vytáhli, to takhle nebylo v létě. Právě nevím, tady není žádný, jo, jako zepředu. Je tam nějaký, je tam taková hvězdica. Je tam z vrchu? Jo, ne, tady, ne, to utahuje tu. Travoj. Já musím dát kameru. Museli tomu dát nějakou lásku. Uvidíme, co ten single trail bude vybombený. Ale v létě, jak to bylo ještě suchý, ještě doby, jestli včera trošku sprchlo, že to je takový ňom. To je fakt jako... Krásná vyhlazená flow trail, žádný rolety, klopenky vysoký jak zeď a svislý, paráda. A tady ten šatl to se asi platí každá jízda, ne? 10 euro jedna jízda. A teď ti vyjede pak těch 800 metrů, teď možná teda dál asi. A ten single vlastně až od té chatky nějaký, jo? Od piva. A vede pak od toho rybníčku, vede tady tím lesem tak nějak, tam nějak, tak někde vyjedeš. A tohle je dobrý dehač, jako uvidíš. Mě všecko uvidím. A tady už je to trochu větší divočina. Tady už si zdvíjí za blb. Vole. A co s ním má, že nevyjíždí nebo nezajíždí? Nevíš, pomalu zajíždí. Když tak mám tady pumpičku na tlak. Kolik foukáš? Nevím, 20. No zase máš těch. Ty vložky tam jsou, no. Ten se věší, víš už. Už si zablbnou tlumičky. Da musst du dann selber mal wieder ausnehmen, wegen dem Fleisch oder so. Ja, wenn ich dann merke, ich mag nur noch Förder, das sind die unsicher und Maße mit dem. To překvapení za každou zatáčku. Můžem. A my si jeden tady dokončil to downhillem. Aha. Kousíček. A nebo zajedeš takhle zpátky a jdeš na... Dáme si napřed tu, která k tomu patří, a pak si dáme nástavby. Víš, že tam prostě mixuje, že začne flow trailem, prostředek má nejlepší od těch. Tak jeď asi, ne? Možná udělali nějakou změnu. Co to je tady za počasí? Chceš mu bojovat? Ne, Bylo tam. Taky. Já teď neuvidím na tu tyčku. Co to je, co to je? Pojedeme asi v mlze. Asi nesmíme sjíždět do údolí. Tady je krásně sluníčko. Skálka s trekem. Krása. Vůbec to nevypadá těžké. Jenom hop, hop. A je to. A dole brzda. Hej. Koukám na gumičky. Zatím dobrý. Já jsem teďka stáhnu. Aha. Hej. Chceš fouknout teda? Tamhle je pumpa. Šáni na to. Tak jako nemáš to tvrdý, ale ty to zvažíš hovno, že jo? Jestli tam jsou nějaký díry nebo něco? Ne, to ne, to je všechno takhle spíš. Všechno jsou lavice, jo? Všechno jsou lavice. No. Má stojáka asi. Mám se víc usmívat? Ano. A toto jedeme jenom tak, aby se neřeklo? A nemáš tady zákaz těch tvojich? Čeho? Helma, tam hnedka první? Hejš.
keď první. No dobrý, ne? Hej, se mi to líbí. Tam to mají zase vyšejpovaný, to fakt nebylo. Hustý. Ne, to už byly takový další. Aha. Vojskovité. Je nějaký letec, tak ho necháme. To jsou dopady jako kráva. Dej přednost v jízdě. Tunílek. Ty vole. Tak to gumy, dobrý? Tak tady to bylo hladoučký. Jumplane, super. Teďkom chce jet Jiřík černou sjezdovou, pak se vrátíme na jumplineu, zapakovací skaky, žádná zrada, samá lavice, větší, menší, 3 odpočívky, paráda. Kluci jedou single trail, mimo jsme jeli před jednou jízdou. Pěkná hongačka. Tak jedeme na drop. Pohodko. Teď to budeme dojíždět nějak přes DHčko. Jsem zvědavý. Ale mě zase láká tady ten flow train nahoru. Já jsem to jel, Jo? je to v pohodě a bavilo mě to taky. Jednou s Petrem přijeli a ona jim nešla elektrika a říká mi, hele, já ti stejnak, a asi to bylo tou kapacitou, stejnak ti teďka nemůžu prodat lístek, od někdy, já nevím, od 1 hodiny nebo si. Takže jako musíš to, takže jsme si to vyšlápli za svý. Tak, co nás čeká? Je tam něco drsného? Teď budou taky kameny, ale furt se drž, potom jak to bude končit, tak se drž víc vlevo. Jo. Že ty furt strašíš, tak je to potřeba nějak skákat, nebo se to dá sjet všecko? Tam máš takový menší ten, ale vlastně jedeš No, středem, píc, a tamhle jak je ta lávka, na té lávce. tak já se vždycky držím vlevo a tam, tam je takový, ještě takový vzvednutý, myslím si, kořen, tak ten vždycky nějak přehoupnu, asi víceméně dole. Jo. Už volej 112. Experts only, tak to je přesně pro nás. Ilko expert. Rozbijem si držku až příště. Jdeme hore? Počkej, tak já si budeme šlapat dlouho? Tak já si vyndám sedátko. Tak jeď, pioníre. Self-service. No, dej si klidně 3, počkáme. Půjdeme na sluníčko a není problém. Když budeme hodní, tak tady bude příští rok drop. Uděláme reklamu. Co to máš pěknýho? Geser, bože. Radler, aha. Mě říkají Jirko, ne?
To říkají správně. Ne, nechci, spíš tě poprosím. Ani nevím, jestli to tam mám, jo. Zkus, jestli tam není v tom Magorka. To je velký? Aha. Je tady úplně na začátku. No vidíš. To tam Míru dělala úplně na. Já jsem věděl, že budu mít hlad. Na to, že jsem měl helmu na hlavě, jako na vrchu, tak mám úplně mokrý ty molitany od brýly. Je to nějaký těžký, není, ne? Tak a můžeme pokračovat takovýhle řádu, nebo si můžeme dát tam tu novou? Jak chceš, Jiříko, klidně novou. Tak dáme novou. Proč se mě neptej, když to mají odsouhlasený. Insta 360. To asi jest, ne? Jo? Oni to asi mají, aby schválně rozstřídili, kdo tam patří. Já půjdu první. Jo. Já bych jel dál, když tak si zaskáčeme na té jumpline. Děláš, jak kdyby nebylo kde si zaskákat. Maria. Neměli jsme jet sem? To je nahoru. Aha. Takovej pro děvčata. Tady to bylo fajn. To bylo dobrý, ne? Jo. To bylo fajn, že tam byly takový skoky, který se mohl... Počkej. Smál, jsi se smál? Já se sníhl pořád. Tak dobrý. Tak jo, takhle jedeš. Tyhle. Ale až já to jednou doskočím, to bude paráda. Vole, to jsou... Ani jeden. Skočený. No. Ale tam mě baví moc tady tato. I když ji třeba ne to,
neskáčím. Tam ten kousek prostě já tam úplně si přivrzím a pác. Všechno je to na placku. Ale super. Ne? Tyže vlastně tady není dého, že jo? Děláme to. Teď jsme se dali takhle trošku doprava. Jo? Tak je do toho. Bude mladý. To tam zoupsím bez problémů tady. Tady je nějaká přijížděčka, to byla asi stoupací, ne, to není stoupací, bacha, jde tam fialový, přijde. A tady máš dojezd downhill. Aha. A tady se na ně napojem zase. Aha. A několik to má takhle rozkuckou. Já první? No tak jo, když myslíš, že to